Někdo po mně střílí, střílej po mně. Je to, střílej po mně. Žeru pizzu a střílej po mně. To na kola se někde uvidí. Co budem si je dát? Ještě chcí pro mě jedno, vole, já chci najít tohle. Co myslíš, že to je jeden nebo jich je víc? Víc. Víc? Byl někdo k toho helikreša. Nejsou, koukal jsem. Když jsem jel kolem té helikoptéry, začali po mně pálit. Fakt jo? Au. Dobrý. Jo, vidím druhýho. To zkusím najet. Ale trošku mi to jakoby dostane. To asi není problém, protože... Ty má spotter na mě, ne? No a jsem v piči. Nejsem v piči. Jsem bezvědomý, vás to dělej! Okamžitě vyjdi a střílej, vole. Bude nastřel, ty. Uvejdi někde, nebo u helikoptéry bude. No, to vidím. Pane bože, probuď se, prosím, probuď se. Prdele. Tak jsme to nedomákli nějak. Ty vole, probuď se, prosím, probuď se. Prosím. Prosím, probuď se. Ne, prosím. Že jsme se na mě nevysrali. Já zkusím prostě výjist. No teď já jsem u konce, takže já myslím, že na to nepřežiju si. Ty vole, když bych se probudil, bych tam jen začal rozsvěkat ty sráče. Ale už jsem asi dost dlouho a nevím, jestli to dám. Ale byl jsem zelený do piči. Já jsem se probral! Jo, jeden je dole. Akorát víš, co se stalo? No. Jsem vystoupil z vejdy a ona se rozjela. No a... Přejela mě. Jo, ty si nechcípnul motor, viď? No, já jsem rychle vystupoval. Jsi blbej. To jste mi nikdo neřekl. Co tu víš? Ne, David Českou nejezdil vás tam. Tak jsem dead. No nic. Doufám, že je dáš. Budeš mít další video do sbírky, když tak. Mě převěda. Jo. Ty vole, tohle si to je největší halus.